Situace v Seifertově ulici se konečně sklidnila. Magistrát s městskou policií zavedli několik opatření, která ulevila hlavně hromadné dopravě. Došlo tam k úpravě jednosměrných ulic, tak aby ta trasa byla přívětivější, ta objízdná trasa, aby byla přívětivější, a jsme připraveni případně opět nějakým způsobem tu situaci upravit. Opravy v Husitské ulici zatím probíhají podle plánu bez jakéhokoliv zdržení. Přesto radnice Prahy 3 usiluje o zrychlení prací a tím pádem o ukončení rekonstrukce před stanoveným termínem. Všechno probíhá podle plánu, naopak se snažíme vlastně vyplňovat některá místa tak, aby ty práce navazovala a ušetřili jsme nějaký čas. Momentálně vlastně byl odstraněn živiční povrch, takže jsou také ty těžké práce. Podle vedení magistrátu by k urychlení oprav přispělo i prodloužení denní pracovní doby dělníků. S tím však musí souhlasit místní obyvatelé. Jednáme třeba s městskou částí, zda by její obyvatelé umožnili práce, aby začínali v dřívějších ranních hodinách a končili v pozdějších večerních hodinách. Přestože se dopravní situace výrazně sklidnila, bez dohledu městské policie se to zatím neobejde. Zhruba ve 4 ulicích došlo ke změně směru jízdy. Strážníci proto dohlížejí v těchto ulicích na změnu dopravního značení. Dále potom v ulici Seifertova dohlížejí na zákazy zastavení. Pokud to bude nutné, budou zde strážníci až do ukončení stavby, tedy do konce listopadu tohoto roku. Jak se bude situace v Husitské a Seifertově ulici vyvíjet, vás budeme i nadále informovat. David Vilček, Televize Praha.